můžu. Takže ahoj. Já mám dneska jenom novinky z Breeding Foxu, kterému se intenzivně věnujeme. A to první hned vidíte. Minulý týden jsme releaseovali redesign. Tady se změnily například ty grafy, kde teďka tady už vidíte všechny stavy. Například produkty, které vstupují do Breeding Foxu, které tam neposíláte, až po to, které vyhovují těm nastavením, které jste si nastavili. Jsou proklikávací, takže když si to prokliknete, tak se dostanete na stránku produkty, která vypadá taky trochu jinak už. A vidíte přímo ty produkty, na které jste klikli. Tak a ta zásadní novinka je to, že teďka Breeding Fox nějakou dobu už biduje na základě reálných pozic, které stahuje z Heuréky několikrát za den. Takže se nevymýšlí, nevěští a ví je dost přesně. A to se potom projeví právě tady ve sloupečku pozice, kdy je vidět, že tam, kde je ten pohár, ta trofej, tak to znamená, že ten e-shop je na top pozici na Heuréce. To je tady ta vpravo nahoře. A potom jsou tam pozice podle biddingu. To je ta trojka a dvojka podle ceny, když jsou srovnané ty e-shopy. Ještě jsou tam šipky pro trend, to znamená, jak se změnila ta pozice proti minulému stavu, kdy se bidovalo. Když je to dolů, ta šipka, tak to znamená, že to šlo třeba z dvojky na trojku, ta pozice. A, tak, dá se to prokliknout. A abyste viděli nějaké další detaily historii, která je níž za posledních 30 dní, včetně grafu, jak se tomu vedlo. A nahoře je ten současný stav pro to, když se bidovalo. Je tady datum, kdy se naposledy bidovalo. A tady je upozornění, že ten produkt dosahuje maximálního biddingu, jaký jste nastavili v té strategii. Později je budeme i reportovat nějak víc hromadně. Tak a to by mohlo být všechno. Pokud vás nezajímají další detaily. Já myslím, že by mohlo být. Už jsem to ukázal. A je tam drobná odlišnost té stránce, když nastavení nebo tu strategii nastavujete poprvé, když ji vytváříte, anebo když už ji editujete. Když ji editujete, tak vidíte i tady ty ostatní strategie, abyste se mohli rychleji překliknout na další, pokud to jenom kontrolujete, co v té strategii vlastně je. Přímo na té stránce produkty ještě vidíte, jakého cíle se snaží ten produkt dosáhnout. A právě když na to najdete, prokliknete, tak se vám zobrazí nastavení té strategie, takže si to můžete zkontrolovat. A to samé, jako je u těch pozic, tak je i u e-shopů, kolik e-shopů je v biddingu, kolik e-shopů je ve srovnání podle ceny a jak se to změnilo, jestli přibyli nebo ubyli. Tady ten vývoj CPC je taky za posledních 30 dní, když si na to najdete, tak vidíte, jak se bidovalo. A v detailu to máte přehledně. Martina, můžeš mě doplnit, co jsem vynechal v zásadní věci? Jo, nově se dá nastavit u každé strategie omezení na PNO. Dřív to nebylo u strategie nebo u cíle top. Teď jsme to tam přidali a když to PNO nevyplníte, respektive necháte tam nulu, tak se na něho nebude hledět a je jedno, jaký cíl máte nastavený. Tak ještě nějaký zvídavý dotaz? Já mám zvídavý dotaz, když teď to biduje podle reálných pozic, podle čeho to bidovalo doby? Podle určitého kouzla, kde jsme brali víc signálů z těch dostupných dat. Ale ne úplně podle těch pozic průměrných. A už máte nějaký třeba jako reální výsledky? Víme, o kolik se to třeba liší a tak dále. Na nějakých stovkách tisíc produktů jsme si dělali takový jako průzkum, jak moc se to liší. A je to docela zásadní mít ty aktuální informace. A doporučuji mrknout. Já to na tržbách u těch klientů, kde to mám za chvíli, kde jsme to byli trošku víc poladili. A je vidět, protože se to chvilku učilo a že to bylo tak jako roztržitý s těma tržbama. A teď ty grafy vypadají všechny dost podobně, vypadají jste všechno nahoru. Jako jo, můžeš oponovat s tím, že roste sezóna, ale ještě je dost celá jako dost brzo na to, že to je vidět. Takže
Vidím to i na tom CPC, vidím to i na PNO a hlavně to je fakt vidět na těch tržbách. Jinak na, na blogu FEO.cz je od 16. od pondělí nová případovka, jak používají od února BiddingFox a jak jim to pomohlo a co dělali v podstatě. S tím, že tohle je potom výsledek oproti tomu předchozímu roku, kdy se dost často pohybují jako výrazně nad těmi výsledky, které měli. Takže rádi pomůžeme někomu dalšímu s případovkou.